Čaute lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska si zahrajeme Lumber Tycoon v Robloxu. Je to jak kdyby Tycoon, ale jakože jsou prostě dřevorubec. Takže budu kácet stromečky. Koupím tady sekeru základní za $12. Takže to vezmu, pokud je to v mých silách. A dropnu to tady, koupím to. A půjdu nasekat stromeček, vezmu sekeru a jdu kutat stromy, těžit stromy, kácet stromy. No, tady je strom. A nevím, jestli na to vidíte, takže já trošku zvýším jas. Na to vidíte. A jdu kutat. Doufám, že kutám ten stromeček. Takže jdu kutat. No, dobrý. Teď to tam donesu. Takže tady z téhle hry předpokládám, že udělám prostě takovou sérii, protože to je jak kdyby prostě na dlouho tady ta hra. Takže budou teďka vycházet videa z Bravka a tady z Lumber Tycoonu. A jdu prodat strom. Pokud to je jako, pokud jsou to schopený. Můžeš, kdo tady udělal tu zátarasu? Projede to tam. Dobrý, projede to tam. 11 dobrý. Prodávám to. V pohodě. No. Potom se půjdu kouknout. Ty vole, jaký degeš tady dal ten strom. Cíca míca. Dobrá cíca míca, no. Tak tady prodám celý ten strom. Se s tím tady nebudu štvát, když tam stejně nějaký gaj dal dřevo. Velký jak kráva. Tady vezmu. A prodá se to. Mám $48. Jdu se kouknout, kolik stojí další sekera a podle toho asi nafarmím ty peníze, že jo, logicky. A 90, no, to jsou třeba ještě tak další 2 stromy, takže udělám teďka takový červený magický slůvko a budu mít najednou 90 peněz, jo, a bum. Tak, mám $90 lidi, takže v pohodě, jdu koupit tu novou sekeru a uvidíme, jaký v tom bude rozdíl, snad celkem velký. A tak asi jo, když první sekera stojí 12. A tady ta lepší stojí 90. Takže v pohodě. Nějaká Plain X, takže v pohodě. Čekat to tady posunu. A to je inventory. Tak tady tu dám semka. A jsem zvědavý na ten rozdíl. Snad ten rozdíl bude velký. Tady mám takový stromeček. A jo, těží se to rychlejš, takže v pohodě. Potom třeba do komentářů můžete napsat jako nějaký rady, tipy, jo. Mé tipy lájí hrušky, jo. Pohodě. Budu tady nasekat. Jsem zvědavej, kam se dneska posuneme. Kam se příště posuneme, že ano. Takže tak. A jo. Super to. Mimo. Tak protože minule jsem natáčel to Bravko, že jo, a jakože nečekal jsem, že budu hrát i Roblox, protože jsem vám říkal, že jsem se rozhodl, že budu natáčet jenom Bravko. Ale tak jsem teda změnil názor, budu natáčet asi Bravko,
ty puše a nevím, no prostě ozvu se vám za chvilku. No takže jsou zpátky, třeba jeden strom jsem jenom to, jakože posekal. Jsou v pohodě. No, další sekírka stojí 190, mám 152. Takže doufám, že tady ten strom bude stačit. A pokud ne, vyskočím z okna. Teda, ne. Ale jo, to by se nemohlo stačit. 169. To bude stačit, takže v půlce. Dobrá půlce. 178. Aniž jsem nadával na lidi, že to tady cpou. 195 v pohodě. Tu koupím novou sekírku a podle mě tam bude hodně velký rozdíl. Takže jdu koupit novou sekeru a jo, jak víte, že stojím. Jak víte, že já jsem degeš. Jak vím, že ta sekera stojí 190, protože jsem se na to díval. Vím, že stojí 190. Takže mám novou sekírku. Ta už není tak pěkně hnusná, ale pěkně naleštěná. A tady mám stromeček. No tak to se seká i na Gryfa. To je jako v pohodě. A vykopu tady pár stromů a pokračovat budeme asi příště. Tady to video nechci dělat nějak extra dlouhý, jak minule z toho Bravka. Že to video, jak víte, že jo, tak trvalo 20 minut. Jako mě to trvalo trochu díl, vy jste to tam měli jakože prostříhaný. A pro mě to bylo celkem dost minutek. Tak trošku 3/4 hodiny, ale nevadí. A dobrý. Tak, ještě tady dám jeden strom a budeme končit, protože protoč. Super. A tady mi roste stromeček, tak ten pěkně vykutám, prodám, budu šťastný, lovatý a pohoda bude. Tak, můžete... To je rychlost. Vidím, že ty stromy vůbec nejsou zalagovaný. A jdu prát ten strom a tak prostě konec, no bude. Prostě finito. Tady hodím. Jako těším se, až budu mít třeba nějaký ty pece a takový ty blbosti. Takže tak to taky dobrý. Tak. Zajedeš tam. Jo. Takže tady z toho budu mít pěkně nádherně stovečkovou. A tady pro to video to bude všechno. Takže můžete mi napsat nějaký ty typy rady, co mám dělat příště. A čau.